krásy. A měli tu tyčku, jo, a šli po tom provaze. A já jsem dala asi o něco menší vlastně nějak. Jako zápy na dyšení. A já jsem říkala, no to nic není, to já bych taky dokázala. A oni, jo, fakt jo. No, kluci šli a v takovým velkým parku udělali taky ten provaz, nějakou ty tyčku a říká, tak běž, ukáž. A já jsem teda vylezla a šla jsem, A pak se normálně. A já jsem už se chtěla chytnout toho stromu, jakože to a někdo přesně tu chvíli zařval. Ona to dokázala, a já jsem tu ránu léka a spadla jsem hlavou dolů. A já jsem fakt ale byla bez paměti. Tak ho říkali pro tátu a říkali, Paničko, Anuška se zabila. Ne, tak utíkal. A pak mě jako přišel doktor a říká, že mám odsouvat. A mám po místě. Já také skakala na postele a to do kopení hlavu. No a to taky bolí. A já jsem měla odstřelení mozku 7krát. Já už 8krát. A ty jsi někomu podobnej. No, To je můj bratranec, Ty máš oči po mámě. který mě vyrodil. já mám oči po Sabině, já jsem jí vyrodil. Ty jsi vyrodil, tak nemůžeš mít po ní oči, když jsi vyrodil. Tak ona je po Ona mně. spíš po tobě. Ale ona je má zelený a já je mám takový. A nechceš jít za herce za nějakého komika? No, to tady nechci. Že to tak dokáže všechno jako opravdicky právě. To jo. No. A co se zasměje? Legrace má být. Stejně ty Hustý stovka. hynusí věci na světě tolik, že jo. A ty máš krásný. Nemá hezky. Já jsem dcera Jana Krause. Jo, ale já ho nemám ráda. Takže se mě urazila. Nebudu brečet. On za chvíli přijde. Jo. A já jsem ten syn Karla Teda Šípka. děvčata, vy jste dobrý. To jsem se ještě tak zbavení. No, ale Zeman se mi taky nezdá, on To mi taky ne. Ale Schwarzenberg taky ne. On mluví takhle. Schwarzenberg taky ne. taky ne. Byste měla být vy prezidentka, vy byste byla dobrá. No to jo, jako nějaká posluhovačka možná. Ale jenom mu jako to, ale nevím, no, oni nikoho neměli, koho by tam dali, ale ty jsi fakt po mámě, ty jsi byla máma. Jo, to je máma, to je ta, ale počkej, ne, to je ta ona je Bohdalová, že jo? Ona je hodná, ona dělala. Bohdalová. Ne. Bohdalka jsem bývala já, když jsem byla malá. Kdy dělala? Nevážně? Jo. Já jsem byla hrozně podobná. A kdy dělala? Oha se myslím. Jo, v Ohaze, ona jezdí ve vlaku a štípe jízdenky, to je Ohaze, no. Teda ty jsi takový člověk. To se teda musím zaslat. Tak on musí to takového věci. Já to netáču. To jsem nevěděla, že dokážeš takhle mluvit. Tak maminka je fakt, tak tě má ráda, ne? A ona mě má taky ráda. Ona nás porodila. My máme stejný oči. No to nemá. Ne, já jsem porodil Gábinu, protože ona má stejný oči. To spíš ona tebe musí porodit, ale nemá stejný oči. Teda, Já musím jí zalez do bříška. vy jste legrační. To ty tak neumíš mluvit, že ne? Takhle, děti to On nedokáže. se mne jebal. Se bojí. On se mne jebal. On se bojí, on když byl malý, tak když mlátili a byl týranej, tak on se Jo, on byl v kleci a oni ho tam vázali. A polejvali vařící vodou. Pak mě cvičil jako tygra v cirkusu. A já jsem jednou spadl z měsíce zase zpátky na hlas. Normálně jsem letěl, až se ze mě kouřilo. Já až uvidím maminku, tak já jí to řeknu, že máš šikovný. Jak se jmenuješ? Jarda Hambarča. Ne, já se jmenuji Prokop Bůbek. Aha. Jak se jmenuješ? Jarda Petr. Lojza. Ale já nemám jméno. Valentín. Sabina Firefoxová. No, tak ty jsi obojetník, víš? Já jsem Sabina Firefoxová. Já se jmenuji Šeblova.
Jsem taková šibla. Já jsem Kateřina Čartonová, samozřejmě. Protože oni mě praví rodiče vyhodili to, jako z auta, když jsem byla mimino. A potom se mě vzali vlasy, oni mě vycvičili. A pak si mě našel Kraus. A jo, a se tady zasmějete, že jo? Zasneme. Máte to veselé, ale to jsem nevěděla. Vy taky ne. Takhle ty děti mluví. To vůbec nevím, že To my se má můžeme každý takovej talent. Hej, No, jenom posledně to na YouTube. Tak já nevím, tak já to asi nekoupím. Já nemám peníze, já jsem se vykašla. Nejste, kde si dělají peníze. Já jsem se půjde. Oni doma. My máme na to tiskárnu. No, já teda, to si mi připomněla, ale to je pravda. Já když dostanu peníze, nebo tohle bych rozměnila a dostala tam 50 novou, tak si schovám pro děti. A vždycky on je kubíček asi, on je asi velký, on je to menší jako ty je. No, on je... A já mu dávám, já mu vždycky dávám, když já tak jim dávám nový peníze, vždycky jako 20 korun nebo 10 korun a on říká Kuba, no babičko, ty máš tu tiskárnu na peníze, no, ty ale neříkej to, já si to zapomněla, to nesmíš říkat, oni by pro mě přišli. A oni na mě, no tak je pro mě ticho, a on jako věří tomu, ona ne, ona už je velká jako ty. Ona je už velká jako já. A jak se jmenuje? Kuba, A ta holka? Klárka, A příjmení? kam ty chodíš do školy? Na Kamenku. No tak to jí neznáš. Ale já tady znám celou Až. Neznáš. Neznají bohužel. Ji neznáš, ona není z Aše, ona je od jinou. Já vím, ona je z Běloruska, ale jak... No. To by jsem to by ke mně nechodil. A není z hranic nebo tam znova? No tak tam taky znám. Já tam bydlím. Tam bydlí i ten. Tam bydlí Hitler, my tam čeká za hradu. Hitler, jo, No, no, my čeká za hradu. on se zkřísil, on je zase to, živej. Jo, my jsme ho totiž vyvolávali. Jo, aha. A Sabina říkala krvavá Mary před zrcadlem a... A ona mě sežrala, to jsem taky nutná. je švadlená. Ona se přímamka je švadlená. A ona mě ušila. Jo. Ona to lesičky ušila. Že se to přijásí na to, mě to hnusí. Pikačku, ať to vypadá. Ale to nebude dobře. Modelínu. To ne, oni mi to udělají až září, oni mají dovolenou. Říkali, že teďka zrovna jsou všichni dovolené. Ale já si asi udělám to těsto, normálně, jako trochu. To se mi stalo, že jsem si zalepila také si díry. Semen. Ale já jsem měla pěkný zuby a já jsem nastydla. Semen. Jsem nastydla na ten tlukaný mes, to jsem vůbec nevěděla, co to je a to bolí to. Šíleně bolí. 2 roky jsem brečela, hrozně. To bylo šílený, že jsem šla, vzala jsem si kleště, jak mi bolely i zuby. A normálně jsem vzala ten zub a říkala, já ho vyrvu. Pak jsem říkala, ne, bo to nejde, že ho vyndáš, ale dostanou si tam nějaké ty bakterie a pak můžu otect. No, tak mi trhají zuby všechny bez injekce. To já nechci. Já nechci injekce. Já jsem na houbu takhle. No jo, ale ty máš ty, ještě, ty dětské zuby, to jde krásně, to se ti vyklá. A vyvykláš to. Jo, vykláš to. Jo, ale tyhle zuby už těžko, to zde těžko ven. A ona Šáchová, ta doktorka zubařka. Jak ní chodí. Jo, ale ona je krásná. To je. Já ji tak nenávidím. No, ona je hrozná. Že jo, já jsem tam jednou byl a ona na mě dobrý den, byste radil. A já jsem řekl, No ale ona tě řekne určitě, ty si řekl dobrý den a ty si radím, ne? Ne, on je Lojza. Dobrý den, ona ne. Jsi Lojza? Vy máte na hodinu. A... Já už se přizpůsobuju, no. Ale ona ta Šáchová hrozná, No to já jo. ji nemám ráda. Nikdo ji nemá rád. Ne, že? Ona jenom si tahá peníze. No taková, a já ji říkám, protože to mám vlastně od doktoru, kdyby vám dávali injekce, pozor, nesmíte, vy můžete vlastně ochrnout.
vy máte na ty injekce alergii takovou, že otečete a můžete... A já jí říkám, paní doktorko, žádnou injekci. A ona vůbec neříká. A ona říká, že dělejte s tou injekcí, paní a ona vůbec poprněla, dala mi injekci a to říká, no možná, že to nic nebude, taky, že já jsem potekla. A já koukám na mě, teď neviděla, co se mnou, a já jsem říkala, vám děkuju, jo? A šla jsem a viděla mi kamarádka a říká, jsi to ty nebo ne? Ty, jsi to ty? Ty vypadáš, ty ani nevidíš, či ne. A ona, víš, co tě poradím a děkuji jí do dneska. Ona mi řekla, jdi Schreinerovi a neříkají, že tě trhali zuby, jo? Víš tam, tak jsem tam šla a sedla jsem si a on povídá další jako ne, tak jsem tam šla, sedla jsem si a on teď na mě koukal. A on o tom ví, že to mám, že nesmím brát injekce. A on na mě koukal. Nedostal jste injekci? No. A řekla jste to doktorce, řekla jsem mi to říká. To snad není pravda, on tam tak začal žovat, že popad telefon, ale ten telefon se úplně klepal šteky, protože on nevěděl, co se mnou. A on potom musel dávat, on potom šel dozadu a říkám, co já s vámi udělám. No a tak šel dozadu a dal na takovou špejli, něco tam dal, přišel a nahval mi to přesně do té díry. Vy mi filmujete, že? Se koukám, jestli by kde nebyla. A normálně mi to tam neruje, že jsem úplně šla dolů, já mi to hrozně tlačil a říká, 14 dní si neděje, to tam nechte. Všechen jed musí se vytáhnout ven. A víte, že mi i ten trojkaný nerv ani tak nebolel, že mi všechno dokázal vyléčit. No a od té doby jsem končila u ní. Protože nerespektuje a není dobrá, ne. Ona je taková, ještě mladá, no. Tady Lojzovi se něco podobného stalo. Co? Tady Lojzovi se něco podobného stalo. Jo, kterýmu Lojzovi? Mně vypadlo všechny zuby a musel mi dát protézu, já jsem mu vydat. A dokud udělala to koupa. Jo, já jsem teď taky viděla, ale já jsem si nechala radši do. Jdeš komik, teda. No, já jsem komik. Do komiksů. No, ty budeš muset někam jít do nějakého takového. To dokážeš tak říct, jako že bys tě měl dělat. Ty znáš Vaňkovou? Jo, znám. To je vaše to. Nučka, já to znám. Taky. A ona je dobrá. Jo. No, já ji znám. Teď ona chodí do Aše, ale na Gimple. Na Gimple chodí a chodí i na tenis. A dělala i tu... I to taneční chodila nějaký saty. Její máma je moc dcera. A ten je, ona hrála na Viktoru. Že je dobrá, víš? Ona je sice menší než ty, ale ona říká doktorka, že ona jí řekla Klárka, jestli by nepomohly ty hormony, růstový hormon. A ona ne to, jako Poláčová. A ona, že radši ne, že náhoda, že by mohla rychle se nahodit a mohlo by se i zhrbatit potom, že to není zdraví. Tak jo, děvčata, mějte se hezky, komici, a já si s vámi ráda zase někdy setkám, jo? A zase mi zuby, jo. Abyste zase nějaký nespolkla, dajte si bacha. Co? Abyste zase žádný nespolkla, dajte si bacha. Ale to nevadí, tak to zase snad někde vyšlo. Dejte si radši víc těžko. Dejte si radši víc těžko. Jo. Já nevím, co si udělám, aby to držel. Naučí se tam dát. A bude Žvejkačka nepomůže, tak se oddělá, ne? rozkousaří a přilepí ti tam vrtačkou a prostě. Ale něco, nějaký něco se doma dává, to bude tak jindat, víš? Třeba Karamel. Karamel, víš? No, karamel, tam se vždycky píne. No, ale musí ho dodaj bílé, a ne hnědej. Tak med, turecký med, ten bílej. Rekam nebe. No, nebo mávky se Až potom
maminku, tak já se zasměju. A jak se jmenuje moje maminka? Já si nepamatuju. Ona se jmenuje... Ona je hrozně hodná. Máš jí hodnou maminku. A je tlustá, nebo taková... Ne, není, je taková. No tak to jste už ani nevychytala, to je má 100 kilo. Ale fakt? To nemá. No tak to jste jí viděla. Já jsem zapomněla, ona má 100 kilo, 1 kilo. Možná Moje mamka má 1,5 tunu. No, Na vážně, ale nemá. Hej, sami to bylo to video tak lidi asi fakt normálně viděla. A že měla takový Ona chodí boty. pořád. A že znáte tohohle kluka? Ona nezná. To už někdy viděla. Nevěděla. Na vesmíru. To je ten E.T. Já ho porodila. Já jsem jako vy, já se dokážu. Hele, ona chodí, maminka chodí s babičkou. Jo, No. Já to On se vás ptá, jestli si může jít zakopat. Mami, můžu zakopat. On je trošku podlélený. On je tu cementovaný, On to je můj snoubenec. Myslím si, že každý jeho máma. Co, mami? Vy z toho opravdu teda super. Vy taky. Možná jo. Ty jsi porodil mě. Možná ve škole se porodil. A pak se porodila mojí maminku. No tak to je ona. Mámu neminku. Ona porodila sama sebe. A máte nějaký děti? Ale to, mně se zdá, že jste nevypadla z vesmíru, protože on to bylo jednou ve zprávách, že spadla hvězda, ale byl z toho člověk a vy jste mi hrozně podobná. Jo, já jsem to taky viděl. Ale je pravda, že když jsem se narodila a měla jsem 15 let, tak mi všude říkal Bogdanku. Já jsem nosila vlastně nějaký oči jsem měla velký, byla jsem taková a takový ten, dekon jsem měla, takový to. A já jsem více na Slovensku a šla jsem do obchodu a říkám, hodně, všude mi to říkali. A přišla jsem do obchodu, jo, a řekla jsem, prepačte, kdy dostanete tovar? A no, zajtra. Jaká servoda? A já jsem mlčela. A tak jsem to, a ona úplně celá posraná, říká, to není možný. Asi jsem taky podobná. Já jsem byla první podobná. Ne, jsem podobná čarodejnice, ale... Ne, to je hezká. Nejsem. Ne. Ne, já hezká nejsem. Hezká ne. Jo. Ale snad aspoň trochu jsem sympatická. Jo. Ne. Ale já jsem vás A ty jsi hodná. To nedokážeš být zlá. Ty jsi taková. Taková chodí. Trošičku. Blbá a trošičku. Ne. Ona je... Taková. Takový... Já chodím na dramaťák. Něco takovýho. A ona ne, ona je taková zase jinak. Ona je kadeřnice. Kadeřnice. Ona mě stříhala, taky vidíte. Podle hrnce, ale. Já taky dala hrnec. I ty rysy máš po mámě. Jo. Oči. Jsem tě pěkně porodila. Tady bydlí Kicková. Jo. Tady bydlí Kicková. Já vím. Paní, kdybyste hráli za Slavy. Tam bydlí Vidra, že jo, ten doktor. Ona hrála fotbal ve Varech. Za sportu ve Varech. Ona hrála. A vy jste sestry? Kdo? Vy. Ne, Když jsem chodila do školy, víš, tak jsme ho hráli. Jo. Dala jste gola. jo. No. Jsme vyhráli, jak to je, Do Blanky. my jsme vyhráli, jako, že jsme krásný řeč. Jo. Říká. Já nevím. Vy jste ale fakt jak Orion, ta hvězda. Ale jo, úplně záříte. Úplně takový, jak Ty rysy úplně jak to takhle září. Koukej se. No. Úplně taková Škoda, zaštěla. že mi nedají korunu krásně. No. Ne. A tu stužku, my. 2013. Je pořád to na nově. Víte, co je to YouTube? To je takové to hezké. Co? To je takové to hezké. To je hezké. Nebo jděte do těch To Slovensko má talent. No, vy byste tam mohla vyprávět příběhy, co se vám stalo, vy byste vyhrála. To jo, to jo. Jo, tak já vám to řeknu. Přišel ke mně. Někdo volá. To nebylo na vás, to bylo na děti.
Přišel ke mně, víte kdo, pošta pro tebe. Fakt. A já jsem zrovna přišla z nemocnice. Já jsem jí Já jsem vás asi viděla v televizi. Neviděla, já jsem nebyla nikde. Protože jsem mu to zakázal. Aha. A Ondra byl chudák úplně hotovej. Brali mi s kamerou a já jsem si chtěla zastavit. A podívejte se, já nejsem normální, taky jsem musela říkat, já nejsem normální, já jsem já jsem vlastně mě pustila z blázince. Normálně jsem začala si vymýšlet. A on na mě takhle ty oči. Přísahám, já jsem to fakt říkala. Takhle na mě oči, to bude tu obálku. Protože já jsem přišla jako z nemocnice a byla jsem zavázaná. Řekla, že jsem jako mě ještě zbránila. A vy jste neměli hlavu? Měla jsem zavázanou, jak jsem byla na škole. A od toho byla hotovej. A já jsem říkala, co jako prostě jsem přišel. No, víte, on vás někdo chce jako do té televize. No, to by, a jsem byla celá republika z hůru nohama. To by něco, a on na mě kouká. A říká, takže vy nechcete, ne. A on byl tak mimo, že on teďka jsem říkala, no počkejte, a to je v té obálce, to patří mě ne, tak mi to dejte. Jsem si to vzala a já ho tak vytočila, že on asi možná celý den byl úplně mimo. A já jsem volala místezi, že tady byla pošta pro te... Mami, doufám, že si nepůjdeš do televize. Já bych to udělala přesně. Jak jsem byla po té operaci, tak jsem byla taková jako i naštvaná a já nevím, prostě byla jsem to a já jsem tím pádem mu také mluvila, že jako mě, že jsem cvok a že mi prostě zblázím. A vám to věřil, jo? Jo, vám to věřil. že jsem Spidermanu. Hele, a tamhle to je váš syn, ne? No, je. To ještě z první republiky. Ty jsi přece její syn, pozdrav svoji maminku. Pozdrav svoji maminku. Teda vy jste takový, že bych vám dala takovou jako jedničku. Tak proč nejste učitelka? Proč nejste učitelka? Já nejsem chytrá. Kolik já mám? Já mám málo. 300 do 22. Já nevím, já někdo nemá tolik peněz, ale řeknu vám, že v dnešní době taková konzárna. Někdo má peníze, aniž by si to zasloužil. To jo. A já jsem dělala obvykle, jako kráva. Nemám moc peněz. Pak mi to dává. A já budu takový velký fotbalista a odletět na měsíc. Hele, a umíš? Umíš kouřit? No, neumím. Já umím, ale zdravě. Ale nedělejte to. Nikdo. Já zdravě. My zdravě jenom. Zdravě jenom. Hejo. My zdravě. Tak ale to je zdravě, to je v pohodě. My nekouříme cigarety, my kouříme něco jiného. Já jsem to teda ještě neskusila. Můj táta kouřil, partizánky. Ale já jsem to, dobrý den, jo. Já jsem to ještě teda neskusila. Jenom přišli děvčata ze školy. Táta kouří, já říkám, no. A jak se to dělá? Umíš to, no, já také si dělám cigaretu. To jsi spolkla. Normálně to, a oni to zkoušeli, jak jsem to zapálila, jo, tak oni to taky zkoušeli. A ono jim to zachutnalo, a oni všichni hulí do dneska. A já ne, já jsem tak ráda, že nehulím. Paní, a že jste žena Nekušte nikdo, to je hnu. Paní, vy jste porodila Messiho a Ronalda, že jo? My jste mi podobný. Jo. Taky hezký fotbal. Ukažte nám tu země kouli. Paní, umíte rušky? Nebereš je tam? Ne. Opravdu Ne.
Ona nás natačí, ona tam má kameru. No. A No jasně. ona to dá na televizi. No, No jasně. já hodím no. Jo. Slavná. No budu slavná, to bude prdel po celé republice. Ale, promiň, já jsem se teď překecla. Co jsem Vám to pak ukážeme. Jo, já mám mobil. Jako neučte mluvit. Nikdo nemá můj telefonní číslo, nikdo, já netelefonuji. Já prostě nemám, já nemám ráda. Vy máte číslo. Akorát mám v nejhorším případě třeba jenom policii nebo záchranku. Mhm. To jo, no. Nemáte telefon. Když vám volá. Tak to jste dobrá. Já nepotřebuju, já. Tenkrát to taky nebylo a žili jsme. Já mám 300 na 3 dny. Ty. Já mám 300 na 1 minutu. My vždycky Já mám táta milion. malý dávko, mega obří. A na prdel ti dá. No, táta mi vždycky dá zvlášť 200 na vážečku. Ale jestli mi vidí Anička, tak to řekne, že to je Andrea. Ona mě určitě pozná. Ne, ona není doma, ona je asi na zahradě. Kouká. Andula. To je mamka. A my se Sabinou a s Gábinou a s Pavlem a tady se všema neznáme takovýho kluka. A on vždycky leze po baráku a jmenuje se Tomáš Vojík. Tomáš Vojík, to je můj syn, on je malej. A to je můj bratr. A to je jeho, teda její muž. Jo. Muž, no. A jak ona se dokáže převlíknout, víš, na ženská. Kdo? Ona je... Ona vypadá ale jako holka, víš. Ty jsi jako muž. No já jsem řekl, že je to její muž. Jo, její muž. Můj syn je její muž. No. Čum zase, din, vole, jak se radího bízí. Co jste narození, to nemáte. Nějaký znak, to máte. A tak, Tohle je spermie. jestli to, no, jestli to jo. Jestli to ale líbí, to je moc hezký. To je smíje, není? Ne, to je spermie. Zatancujte, paní. Paní, Mně se zatancujte. líbí, jak bylo to srdíčko. Jo. Ta šance. To jo, no. Takový to nahnutí. Paní, zatancujte něco. Gandalfstaj. Gamgamse. Ale ne letadlo. Takže na Nashledanou. Vám to Nashledanou. Ne, já se pak koukám, jestli mi nikdo nevolá. Ještě voláme do Skype. A ukážte nám, jak umíte skákat, jak jste skákal na zahradě, ty nohy nahoru. No, to bych musela trošku venku na červenou. My vás rozvadíme. Teda. To mi taky. Úplně gamno. Už vás volá ten syn, tak radši už to. A neznáte Lenku? Jo, Lenku, to je taková babička, ona vždycky. Lenko, Lenko. Lenka, jak? Lenka Hlísníková. Hlísníková. Kučavíková. Hlísníková, nebo Hlísníková? Takže mějte se hezky. Vy taky. A u dalšího dílu. A tu legraci, no. Jo. Ale tak vás vítáme u našeho dílu. U našeho dílu, jak se vrací. Paní, udejte Bunny Hopa. No, umíte jít na kole? Jo, počuju. Tak jo. Nashledanou. A jak se dělá? Hej, Sabino, kolik to mělo mi?